Strana 29, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle nákresu vypočítejte obvod čtverce nebo obdelníku. No, podíváme se do úlohy A. Vidím zde čtverec. Tak, teď si vzpomenu, jak se vypočítá obvod čtverce. O rovná se, čtverec má čtyři stejné strany, takže 4 krát A. To je ten vzoreček, ale... Toto není čtverec ABCD, Toto je čtverec KLMN, čili ty strany se jmenují jinak. Toto, toto je strana K, toto je strana L, tam měří 3 cm, strana M, strana N. Takže já si upravím ten vzoreček podle toho mého čtverce, čili je to čtyřikrát a já znám tady tu stranu L. Čtyřikrát L, čili obvod rovná se. 4 krát délka strany L 3 cm. To jsou všechny 3 cm dlouhé. Čili obvod rovná se 12 cm. 4 krát 3 rovná se 12. Vypočítali jsme obvod čtverce KLMN a je to 12 cm. Přejdeme na úlohu B, to je obdelník. Tak nejdříve ten vzoreček Obvod obdelníku rovná se hmm, dvakrát součet vedlejších stran. No a já zase. To není obdelník ABCD. To je obdelník OPRS. Tak jak se jmenují ty jednotlivé strany? Toto je strana O, toto je strana P, strana RS. Já si upravím ten vzoreček. Takže to je dvakrát součet sousedních stran. Strany O a strany P. Výborně. Tak a teď za ty strany dosadíme obvod. Dvakrát strana O měří 5 cm plus strana P měří 2 cm. Tak, co je v závorce má přednost? Takže. 2 x 7 cm, 2 x 7 rovná se 14, obvod obdelníku OPRS rovná se 14 cm. Tak a C. A to byste mohli víc sami. Tak začněte uvažovat. Je to čtverec nebo obdelník? Podle toho, k čemu jste se rozhodli, tak si vyberete vzoreček, který jste si vybrali. Ano, správně. Čili i sem patří tento vzoreček pro obvod obdelníku. Tak. Teďka tam dosaďte délky sousedních stran. Vynásobte je dvakrát. Tak a vypočítejte. Celkem. Vyšlo vám kolik? dvakrát závorka 4 plus 1, konec závorky 2 x 5 rovná se 10 cm. To je i můj výsledek, ale pro jistotu řešení, takže ano, tady jsme počítali dobře, Tady jsme počítali také dobře, i vašich 10 cm je správně. Takže co jsme si procvičili? Procvičili jsme si vzorečky na výpočet čtvrt, obvodu čtverce a obdélníku, no a trošku jsme si i započítali.